Dobrý den, vážení diváci. Vítá vás Konan u 17. vlogu. Dnes uslyšíte můj názor na Battlefield 4 single player. Začneme tím, co se mi na hře jednoho hráče líbilo. Byla to grafika, výběr misí a soundtrack. Grafika single playeru je oproti multiplayeru hezká, dalo by se říct je pěkná, krásná, a já nevím, jakýma ještě superlativama bych to řekl. Proto se mi grafika Battlefield 4 líbí. Na počítači, ale na PlayStation 3, jak jsem zkoušel betu, byla grafika stejná jako u PlayStation u Battlefield 3. Proto vám nedoporučuji hrát Battlefield 4 na PlayStation 3 a na počítači. Jenom je grafika velice náročná na hardware, ale to se dalo čekat. Single player má různorodý výběr misí, například v oceánu, na horách a tak dále, ale tohle bych moc spoileroval. Ještě napovím, že hra má 7 kapitol, ale jsou dlouhé a hra vám trvá dohrát nějakých 7 hodin, bych řekl. Je to delší než Call of Duty Ghosts, bych řekl. A to je k grafice i všechno, co bych řekl. Soundtrack single playeru je velice pěkný na poslech, ale při samotné akci docela píchá do uší, proto vám ho doporučuji zeslabit, ale ve filmečkách je docela pěkný. Pokračujeme dále, co se mi na hře jednou hráči nelíbilo. Byly to všeobecné bugy, slabší příběh a slabší umělá inteligence. V single playeru má hra časté bugy, například problikování obrazovky, propadávání postav, zbraní, zasekávání zbraní a postav, zasekávání tanku o neviditelné předměty a tak dále. Doufám, že to vývojáři opravili, protože je to velice nepříjemný problém. Hra má slabší příběh, který v některých ohledech drhne, v některých misích a vás hra baví jenom proto, že vás ten single player baví, ale ne proto, že byste se hnali dál kupředu kvůli příběhu. Proto vzkazuju vývojářům, udělejte příště lepší příběh asi jako Battlefield 3. Single player má slabou umělou inteligenci, asi jako všechny dnešní střílečky. Nic prostě světoborného, nic nového. Prostě stojí a střílí na vás. Sem tam se kryjou, sem tam hodí granát a to je všechno. Jenom když je větší obtížnost, je jich tam víc a jsou těžší k zabití. To bych, dalo by se říci, k umělé inteligenci řekl všechno a všem věcem, co se mi na hře nelíbilo. Tím pádem vám single player Battlefield 4 nedoporučuju. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa a budu rád za každý like, komentář a odběr. Budu se těšit u dalšího vlogu, let's play a gameplaye. Nashledanou, vážení a milí diváci.